Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na nejzajímavější makroekonomická data, což bylo právě zasedání Fedu a zvyšování úrokových sazeb. Zda tedy Fed zvýšil úrokové sazby nebo je ponechal na stejné úrovni a co v současné době očekává vlastně retail nebo obyčejní investoři, jak to tedy se zvyšováním úrokových sazeb bude do budoucna v roce 2023. A zda už tedy to další zvyšování úrokových sazeb je započítáno v trhu, nebo tedy v ceně jednotlivých společností. Potom se podíváme na nový díl podcastu Ve vatě, podíváme se na výsledky některých společností, jako je například Warner Bros. Discovery, Apple nebo Adidas, a potom se podíváme na to, co jsem jako první nákup provedl na začátku měsíce května u broukra eToro, u broukra FIO a co jsem chtěl nakoupit nebo jsem měl nastaveno, ale nakonec se mi to neotevřelo, třeba to tam ještě spadne. Takže rozhodně se máte na co těšit. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na makroekonomický kalendář a co nejzajímavějšího bylo tento týden, a to bylo právě data ve středu a byly to data o zvyšování úrokových sazeb ze strany Fedu, tedy v Americe. Když se podíváme na ten graf, tak vidíme, že zvýšení úrokových sazeb opět došlo, stejně jak se čekalo. Čekalo se zvýšení úrokových sazeb o 25 bazických bodů na 5,25 z hodnoty 5%, to se tedy stalo. Ale co se tedy očekává je to, minimálně ze strany retailu, že to snižování úrokových sazeb ze strany Fedu nastane už v roce 2023, někde v druhé polovině roku. A to už tedy minimálně v trhu započítáno je, že tohle tedy trh očekává. Takže pokud to zpomalování inflace nebude takové, jak Fed chce, nedostane se na ty milníky, co chce, a buď zvyšovat úrokové sazby dál nebude, nebo úrokové sazby na těchto úrovních ponechá delší dobu na těchto zvýšených úrovních, tak rozhodně toto v trhu započítáno není. Takže rozhodně můžeme ještě vidět další minimálně nějaké mírné korekce. Jako jsme viděli například ve čtvrtek, to samozřejmě nebylo způsobeno pouze zvyšováním úrokových sazeb, byly tam i další indikátory. Já jsem velice rád, že to tedy klesalo, protože jsem chtěl nakoupit další společnost, a to opět společnost, kterou už mám ve svém portfoliu, banku, finanční sektor, Bank of America. Nastavil jsem nákup po $27, bohužel v jednu chvilku to tam bylo, nastavil jsem, potom už se to tam bohužel zpátky nevrátilo, takže Bank of America jsem znovu nepřikoupil. Stále si myslím, že ty ceny jsou zajímavé, samozřejmě není to investiční doporučení, každý si za své prostředky musí převzít svoji vlastní zodpovědnost, ale i tak si myslím, že cena po těch $30 teď pod $28 je velice pěkná. Já jsem vlastně nejlépe nakoupil za 27,50, 27,40, proto jsem chtěl nakoupit za tu cenu kolem té úrovně 27, bylo to chvilku i pod $27. Bohužel se mi to tedy neprovedlo, nenakoupilo, nevadí, budu dál sledovat, uvidíme, kam to půjde. Další, co je zajímavé, je nový díl Ve vatě, pokud sledujete nebo tedy posloucháte, další díl s panem Gladišem, který má název Češi jsou v investicích vlastenci ke své smůle. Že tedy investujeme nebo snažíme se investovat, pokud jdeme cestou akcí, tak právě do společností, které známe, do českých společností na pražské burze, jako je ČES, Komerční banka, případně Česká spořitelna Erste, Colt, Philip Morris, Kofola, případně vlastně ještě další banka, je tam vlastně ještě Moneta. Případně na trhu Start, například do Pilulky a do dalších tedy společností. Je to možné, že to tak je, já si upřímně nemyslím, ale je možné, že jsem teď v takové investiční bublině, kde opravdu ti investoři investují prostě celosvětově.
I když já taky investuji do českých společností, myslím si, že jsou opravdu ty společnosti kvalitní a hlavně mají velice pěkné tučné dividendy, prostě takové zlatý, tedy oslíku otřese, pěkně nám ty mince nebo tedy peníze cinkají v porovnání například s finančním sektorem globálním. Ty dividendy jsou překrásné, stejně jako s utilitami v porovnání ČEZu a dalšími utilitami Dominion Energy z Ameriky a tak dále. Teď se jdeme podívat na výsledky některých společností. Začneme společností Warner Bros. Discovery, kterou upřímně bych chtěl rád prodat. Dostal jsem ji vlastně jako rozdělení spin-off společnosti AT&T. Pravděpodobně to byla dobrá věc, co tedy společnost AT&T udělala. Bohužel na tom prodělala, protože za tu společnost zaplatila více, než vlastně potom na tom získala. Warner Bros. Discovery reportuje výsledky za první kvartál, streamovací úspěchy zastínily ztráty z televize, což je rozhodně dobré. Bohužel ty ztráty z televize samozřejmě jsou tady stále. Když se podíváme na tržby v konsenzu, čistý zisk, bohužel jsme miliardu ve ztrátě, očištěný zisk na akcii, jsme bohužel na tom hůře, než se čekalo, 0,44 mínusu, čekalo se mínus 0,036, takže bohužel v porovnání s tím, že v prvním kvartále roku 2022 dokonce jsme byli v zisku 0,7, takže upřímně tady to i vidíme, vlastně ty poklesy, uvidíme, jak to půjde dál, co se týká těch kvartálu, tady vidíme tedy celkový počet odběratelů, ten samozřejmě vypadá velice pěkně, tady vidíme vývoj EBITDA, jsme konečně kladní, ale bohužel čistý zisk stále jsme záporní, upřímně já si myslím, že je tam prostě velká konkurenční výhoda, nebo tedy pardon, velká konkurence v tomto odvětví, je tam Disney+, je tam Netflix, Warner Bros. Discovery, klasická televize, ano, sice se stále upozaďuje, nebo tedy je tam méně těch streamovacích hodin, co jsou lidé na klasické kabelovce, ale i tak stále je tam ta konkurence prostě velká, široká. Já bych upřímně rád tuto společnost prodal, aspoň na nule, abych měl klid. Už jsem to říkal tedy, co se týká této společnosti mnohokrát. PE nejde spočítat, jsme prostě ve ztrátě, nedá se nic dělat. Další společností, která měla výsledky ve čtvrtek, to je společnost Apple, zveřejnila výsledky za druhý kvartál, výnosy překonaly očekávání, čistý zisk meziročně poklesl, což rozhodně není dobré. I to společnost vlastně avizovala nebo ukazovala, že opravdu ty prodeje obecně nejenom u společnosti Apple, u dalších společností, jako je Dell a tak dále, Microsoft, je prostě pokles po té poptávce nejenom počítačů, tak samozřejmě i mobilních telefonů obecně po té elektronice. Tržby vidíme, že ty byly tedy lepší, 95 miliard skoro, čekalo se 93, očištěný zisk 24 miliard a zisk na akcii 1,52 v porovnání 1,43, co se čekalo, takže lepší. Bohužel ty prodeje prostě byly prostě špatné a očištěný zisk meziročně nám poklesl. Toto je porovnání pouze mezi kvartální. Můžete se potom podívat, přečíst si samozřejmě analýzu od pana D.E. Davidsona, kde tedy výsledky společnosti Apple překonaly očekávání, a to i přes složité makroekonomické prostředí, které negativně ovlivnilo výnosy služeb zákazníkům. Rovněž nadále očekáváme, že společnost bude mít stejnou strategii v Indii, jako měla i v Číně. Indie už nám pomalinku začíná bohatnout a chce taky mít, ne každý, ale chtějí mít své tedy mobilní telefony, smartfony. Další společnost, která nám reportovala výsledky, je společnost Adidas za první kvartál roku 2023 a společnost naplnila očekávání, což u této společnosti v tomto sektoru spotřeby rozhodně nebylo jednoduché. Když se podíváme na tržby ty byly v konsenzu, mírně tedy konsenzus překonali. Čistý zisk bohužel jsme v mínusu. V porovnání s prvním kvartálem 2022, kde jsme byli v plusu 490 milionů. Očištěný zisk, nebo tedy zisk na akci, mínus taky. Kdy tedy v prvním kvartále 2022 jsme byli plus 1,6, teď nevím jestli dolarů nebo euro, protože je to vlastně evropská
společnost. Tady je všechno v eurech, pravděpodobně to bude v eurech. Podíváme se na hodnocení analytika ze společnosti RBC. Výsledky jsou uklidňující a ukazují určitou míru stabilizace v tržbách společnosti. Uvedl právě Dahirios ze společnosti RBC. Region Evropy, Středního východu a Afriky, Latinské Ameriky a Asie, Pacifiku vykázal růst tržeb, zatímco region Severní Ameriky eviduje mírně slabší tržby, než bylo trhem predikováno, dodalo tedy Royal Bank of Canada. Když se podíváme, tak bohužel P opět nemůžeme tedy vyčíslit, protože máme bohužel čistou ztrátu, nebo tedy ztrátu místo čistého zisku, takže bohužel. A teď už se půjdeme podívat na můj update, co se týká broka eToro, a řekneme si, co jsem nového nakoupil, jak u eToro, tak nový nákup za větší částku u FIO eBrokera, takže jdeme na to. Jako první se podíváme na to, jak se mi tady daří, dnes jsem v plusu, i když se podívám na ten graf, tady jsme byli v mínusu, pěkný propad, a tady v posledních dnech taky vidíme tady velice pěkný propad z hodnoty 13 753. až na hodnotu nějakých 13 367 dolarů. Když se podíváme na hotovost, pouze z dividend, protože jsem něco nakoupil, jsem si tady něco nahrál, protože po výsledcích, už to řeknu dopředu, společnosti SoFi, nečekal jsem, že to bude takový velký propad o nějakých 12%. Investovaná částka 13 945 a kapitálová ztráta, vidíte, zase jsem přes minus 436 dolarů, minus 437 dolarů skoro, ještě nedávno jsme byli minus v vozovkách pouze minus 100 nebo až minus 200, takže teď opravdu ten propad zase byl tedy dramatický. Když se podíváme na velké hybatele do plusu, vidíme tady Plug plus skoro 5%, Apple plus skoro 5%, Southern Copper Corporation plus 4,5%, Tesla plus 4%, Renault plus 4%. Když se podíváme na hybatele do minusu, vidíme tady ETF kopírující cenu stříbra a zlata minus 2%, Meta minus procento a Intel minus procento. Jdeme se podívat na portfolio, kde tedy už jsem zmínil dopředu, že jsem vlastně nakoupil společnost SoFi. Podíváme se na to, za jakou cenu jsem nakoupil, i jsem na ní byl, jestli 4-5% mínusu, takže jsem samozřejmě nenakoupil na nějakých minimech, ale i tak si myslím, že ta cena je velice pěkná, nebo minimálně byla. To vidíme tedy zde, vidíme to tady, takže SoFi už jsem v plusu 4,5%, nákup pod 5 dolarů, Tesla jsem v plusu na posledním nákupu pouze za 15 dolarů procento, Plug jsem v plusu 2,9, British American Tobacco plus 0,5, a jediný nákup v měsíci květnu je společnost SoFi. Když se podíváme, projdeme si portfolio, zda jsou tady nějaké zajímavé pohyby na ceně, tak Virgin Galactic se drží, Plug Power jsme zase přes 9 dolarů, Alibaba pod 85 dolarů, 83, zajímavá cena rozhodně. Nano Dimension se drží, AT&T nám vyklesala, jsme na hranici 17 dolarů, 3M taky nám vyklesalo, 102-103 dolarů. Verizon nám taky vyklesal, jsme pod 38 dolary. SoFi na těch 5 dolarech taky nám vyklesalo. Intel, ten se nám drží. Warner Bros. Discovery se drží. DLR je stále pod 100 dolarů, 96. Walgreens, jsem se ani nevšiml, nám vyklesal z nějakých 35 dolarů na 32, i když stále bohužel mi ta cena přijde vysoká, ale i tak jsme vyklesali. Alphabet je 105 dolarů a tam rozhodně si myslím, že je to skvělá společnost. I jsem na ní počítal výpočet vnitřní hodnoty, takže rozhodně se máte na co těšit. Kdo by chtěl, už to mám samozřejmě nahráno, nebo tady přednahráno, může se v sekci YouTube připojit a podívat se na některé výpočty vnitřních hodnot, které třeba uvidíte až za týden, za 14 dní nebo třeba až za měsíc, tak teď je můžete mít aktuálně, kdo by se chtěl připojit. British American Tobacco nám vyklesalo, jsme v mínusu, byli jsme ještě nedávno na 37 dolarech, IBM stejně, Renewables Infrastructure nám vyrostl,
Rio Tinto nám vyrostlo, Tesla taky už jsme v plusu, Real Tinkam taky jsme na 63 dolarech, Pfizer, vidíte, tady jsme vyklesali a já jsem právě za větší prostředky, co se týká FIO eBrokera, nakoupil společnost Pfizer, nakoupil jsem ji za vyšší cenu pod 39 dolarů, ale stále za vyšší cenu než je. Teďka, jestli to bylo 38,80, 38,85, nejsem si teďka jistý, takže nakoupil jsem o něco dráže, kdyby třeba šla ještě níž, potom pod třeba, nebo hranici 37 dolarů, zase bych třeba zvažoval nákup. Teď sleduji ty finanční společnosti, jako je Bank of America, nastavil jsem, neotevřelo se mi, nevadí. Cisco, to nám taky vyklesalo a já jsem vlastně nakupoval za nějakých 48,15. Tady už to vůbec nevypadá špatně, minimálně ten rozdíl té ceny, za kterou jsem nakupoval, ale chtělo by to, aby šla ještě o něco níže pod 46 dolarů. Meta ta se drží, Avalon Bay Communities vysoko, Berkshire nám vyklesla taky trochu, byli jsme na 330 dolarech, Unilever vysoko, Fred taky, Wells Fargo nám vyklesal, ale teď nám zase roste, uvidíme kam půjde, Microsoft ten se vlastně ani nehnul, jsme skoro na 310 dolarech zase, Coca-Cola vysoko, Emerson vysoko, Mondelez vysoko, Pepsi taky prostě vysoko, jdeme, blížíme se i k hranici, možná budeme atakovat na něco 200 dolarů, uvidíme, i když já Pepsi prostě tady piju třeba tady při natáčení, když mi trochu vyschne, tak Pepsi mám samozřejmě rád, ale je to prostě bohužel drahé, rád bych nakoupil, je to prostě drahé, bohužel. Simon Property Group stále přes 100 dolarů, Kraft Heinz taky drahý, American Express nám taky vyklesal a to dost. A flag nám taky vyklesal, ještě nedávno jsme byli u hranice nebo na hranici 70 dolarů, kapitálový zisk 100%. Ford nám vyklesal pod 12 dolarů a Exxon nám taky vyklesal pod 110 dolarů. Ještě bych se chtěl podívat na můj watchlist a podívat se, jak se dneska daří různým ETFkům. Vidíme tady třeba celosvětové ETF MSCI World, to je dneska v plusu skoro procento. ETF kopírující cenu 20 letých dluhopisů, minus 0,7. Teslu jsme viděli, Apple taky, Dow Jones 1,17, S&P 1,4, Nasdaq 1,6, Bitcoin nám zase přešel hranici 29 000 dolarů, dneska v plusu 2%. A mrkneme se ještě na ten watchlist. Takže vidíme tady Canadian Pacific Railway plus 2,6, už jsme zase přes 80 dolarů. Bank of America, opravdu jak říkám, když to odečteme těch 0,61, byli jsme na hranici 27 dolarů, dokonce chvilkově i na 26, 80, možná 85. Já jsem nastavil za 26,90, nakonec se to tam tedy už potom nepřiblížilo, takže budu sledovat, i když stále ta cena je velice pěkná, dneska tedy plusu 2%. Take-Two Interactive plus 1,8, Medical Properties plus procento, Walt Disney plus 2%, Selva jsme viděli, Dell plus 2,5%, ASML plus procento a půl skoro, Abbott na nule, Societe General plus 3%, ale já jsem nakupoval za 22,90, jestli říkám správně. Takže to jsme ještě níže stále. Alphabet na nule. Tady jsme na nule, Southern Copper Corporation jsme viděli. Emerson plus procento. Wells Fargo plus 2,5%. JP Morgan plus procento a půl. Realty Income plus procento. Pfizer v mírném tedy mínusu. Intel jsme viděli minus procento. Rio Tinto plus skoro 4%, Caterpillar plus procento, ExxonMobil plus 2,3%, Berkshire skoro procento v plusu, Fred minus procento, Microsoft plus procento skoro, tady jsme přibližně na nule, Activision Blizzard plus procento, Virgin Galactic skoro 3% v plusu,
René Weber z Infrastructure plus procento a půl skoro, 1,6. Stack přes procento v plusu, Plug jsme viděli 4,6. NIO plus 2,5. DIR plus procento, Meta jsme viděli minus procento, Ford plus 3, SoFi plus 5 dneska a Bankovnova Scotia plus 2,5%. Taky nám vyklesala vlastně obecně s těmi bankami ve čtvrtek, nebo i další společnosti klesaly, ale ten finanční sektor klesal tedy více. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud byste mě chtěli podpořit nějakou symbolickou částkou, tak dole pod videem mám číslo účtu, kde mě můžete podpořit. Těm z vás, kteří už mě podpořili, mockrát děkuji. Samozřejmě pod videem máte i odkaz například na stránku Golden Gate, kde můžete nakoupit investiční zlato, stříbro, případně něco jiného, třeba platinu, potom odkaz zvací na přihlášení do investiční platformy Portu, vy získáte 3 měsíce bez poplatku a já získám 3 měsíce bez poplatku. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, rozhodně napište, co v současné době děláte vy, zda jste včera 4.5. něco zajímavého třeba nakoupili, třeba nějakou společnost finančního sektoru, protože ty nám klesaly zajímavě, možná i něco jiného klesalo zajímavě, tak rozhodně napište. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za tož vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschranou. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.